Before the very division, must be seen. On si kolomazí, Fabián Stránský, semifinále, 6-20. Tak jsem si dobře stopoval, Lukáš krotil těsně za ním. Opět to máme čipa a Vejla. Čip? Tak který je čip a který je Vejlo? Pojďme. Takže čip je ten bílý. Bílý čip, který Vejlo, ano. Čip, Kolomazík a Vejlo Stránský. Opět bolící dvojčka. Teď se Čip snaží dostat na záda právě Radka Jona. No, Marek Honzík má dobře rozjeto, rychle. Ukáže život na to dělá. Nebo dělá na místě třetí. No, a to je Čipa. Kolme se to Arkej Jona Stránského. Nějaký čelitev, to by to kolem nebo nikoliv, ale Stránský. Fabián Stránský měl bohužel dvakrát defekt ze 4 kvalifikací. Dvakrát dojel bez předního kola. Velká škoda, velká ztráta. A teď si vytáhl Joker a pokusí se bojovat na dálku právě s Čipem Kolomazníkem. Semifinále a bojí tvrdě, defektní Vildarčík se složí dostat se do podolku defektovaného Tatiáše Stránského. Tak teď nás čeká čůrka v podání Vildarčíka. Vildarčík možný, ale myslím, že kde bude mít takovou rychlost, aby se dostal dopředu, pojďte se dát zpátky na místo druhé, je to tak. Ten jste velmi smutný pohled, takový můj požádný sportovní humor a hledám si za něj víc osobní, ale to takové lehce symbolického. Bohužel smutné pro Fabiáše Stránského, stejně tak pro Jaroslava Kratníka. Ale ta se sloupil sport. Je to taková ta budoucnost a je všechno jinak.
Jo, a my jsme kde? My se nacházíme v Číně. Pánovci, Lukáš Kartil a Hrebek, jo, jsou ti, kteří pošli po mě přijálové jízdy. Hrebek, jo, ještě ukázal hezký slide pro své fanoušky. Jste na tribuně. Dámy a pánové, už jsme moc rádi, že vás zde vidíte v takovém počtu.